Dobrý den, mé jméno je Jan Fleischer a vítám vás v Holešovicích. Dnes tu pro vás mám moc pěkný byt 2+KK, v tomto domě vedle mě, tak se na ní pojďme společně podívat. Celý byt je připraven ve stavu Schillen Core. Jsou tady rozsáhlé rozvody elektřiny, odpady a voda a je to připraveno na to, abyste si dodělali podlahy, kuchyni, koupelnu, toaletu a stropní infrapanely, které budou sloužit k vytápění tohoto bytu. Takže jestli se vám byt líbil a už přemýšlíte, jak si ji doděláte, ozvěte se mi, domluvte si prohlídku, no a já se na vás budu moc těšit. Mějte se krásně.